Čau lidi, já jsem Dneska je. Drž hubu tam nahoře. Dneska je. Pak veď. To necucej si ty hodinky, blbečku. No. Jo, je 19. No představ si to. 5. No jo. A včera 18. 17. se stala taková věc. Já jsem jel s Šimonkem, Rybišárkou, na kole, Daniel přede mnou a já jsem měl taky větve, možná strašnou rychlost. No. Ty vole. A prostě tak. Takže čau, doufám, že dáte palec nahoru. Mějte se krásně a čau.